vaším úkolem bude doplnit ve dvojici tento text o červené kapuce, zase možná trošičku z jiného úhlu pohledu. Já jsem chtěla svým kolegům představit, že i na pohádce, která se může zdát jenom češtinářské téma, že se dá najít spousta matematických třeba dovedností, že se tam dá to spojit s technologiemi, že se dá právě najít něco, co pohádka nám může připomnět i dnešní nebezpečný svět, který děti čeká. Může to být nějaký zlý člověk, může to být nějaký úraz, který se nám v lese stane. A jak ty děti si vlastně můžou pomoci, že máme vlastně pomocníky aplikace, pokud mám aplikaci záchranku, že může zachránit život ne nám, ale i někomu, komu se stane třeba nějaký úraz v lese. Máme navigaci, když se najednou ztratíme a nevíme, kde jsme, můžeme se podle ní zorientovat. No a nebezpečný člověk, tam jsme se vlastně bavili o komunikaci s predátorem, takže učíme děti nedávat informace, nedávat fotografie. Pokud si něco sdílíme, tak jenom v nějaké uzavřené skupině, kde nás nic neohrožuje. Workshop smysl určitě měl, protože to byly praktické činnosti, které v podstatě v tom začátku ty nové informatiky určitě potřebujeme všichni, abychom si s tím dokázali poradit. A ve výuce já učím informatiku, takže určitě to ve výuce využiju. A učím i angličtinu ve druhé třídě, takže už si dovedu představit, že i tam dokážu použít něco z toho. Moc se mi seminář nebo tenhle workshop líbil, protože byl velmi praktický. Už si představuju, jak jsem v hodině a jak to s dětmi zkouším a těším se, až přijedu domů a opravdu něco si připravím a vyzkouším. A já bych to tak zhodnotila tím slovem závěrečným, klíčovým, zábava. Pro mě vlastně se najednou objevil nový svět, protože učím spíš čtení, psaní v první třídě a už teď z toho nemám takový strach. My jsme díky projektu PPUČ se zaměřili na rozvoj čtenářské, matematické a digitální gramotnosti už před mnoha lety, takže jsme měli náskok. Co se mi podařilo, právě najít toho člověka, který ač neinformatik, tak najednou se začal věnovat právě IT. Našli jsme si paní asistentku, která má taky IT ráda, holky to dali dohromady a najednou je z toho skvělý tým, který ba naopak mě dneska žene dopředu. A ohromným krokem a i vystoupení z té naší komfortní zóny bylo navštívit spoustu webinářů, seminářů, setkat se s lidmi, kteří tomu rozumí, přijmout od nich některé věci, i když se nám třeba z začátku nelíbily nebo zdály se nám úplně mimo mísu. Nebát se toho. Důležité se prostě nebát. Věřit lidem, věřit dětem, že to společně zvládneme. My jsme se vlastně začali zaměřovat úplně od malých dětí, od mateřské školy, na to, aby děti byly bezpečné. Nechceme jít proti rodičům, to v žádném případě, ale oni potkávají své rodiče, kdy mají mobilní telefon v ruce a ty děti vlastně neví, že ten rodič třeba na něm pracuje, že zadává nějaká data, které potřebuje do firmy, aby mohl být s dítětem doma na home office. Ale berou to jako hru, že se tam jenom hraje. A naším úkolem je jim vysvětlit, že to prostě tak není, že ten telefon je dobrý pomocník, ale nedej Bůh, kdyby to byl špatný pán. Ve svém životě jsem měla ohromné štěstí, že jsem potkala paní učitelku, která od mých mladičkých pedagogických let mě směřovala úplně jiným směrem, než bývalo tehdy zvykem. Prostě tvoř, dělej, přemýšlej o tom, co to nechává na dětech, jak to má, jaký dopady to na ty děti má. Přemýšlej o tom, jak jim můžeš pomoct, a to byl neskutečný kopanec pedagogický do mého profesního života. Mě na informatice a na tomhle tom všem baví to, že můžu přicházet do kontaktu s novými věcmi, nic mě nenechává někde ustrnout, stále mě to drží někde v pozoru, stále mě to nutí vzdělávat se a to je možná to, co mě na tom baví.